Ti cruci si važně nedá říct. Podívej se, Boženku. Tak teď byli v Sámošce, nakoupili plný baťoch piva a teď se to budou snažit obejít zadním vchodem. No? Jako kdybych to za ta léta nepoznal ani 20krát. Ovšem tohle je extra materiál. To je 50. Jo. Proč se ptáš? Bedřich jí zdvíhá jednou rukou. Byl jsem šťastný. A nevěděl jsem o tom. Můj život měl smysl. A pořád jsem něco hledal. Nezlobte se. Přiletěl jsem teď z Cirichu. Byl jsem tam týden na lékařském sympoziu. Je to na mě trochu moc.